Dobrý den, tak já vás tady vítám. Zvolili jsme si téma English Full Breakfast. Je to celkem nestandardní, neboť je tam párek, slanina, vajíčka a my vám teď postupně po jednotlivých krocích ukážeme, jak se to dělá. Já bych ještě na začátek podotkla, já bych chtěla kolektivu moc poděkovat za pozvání a že ještě vyšlo to, že můžeme dělat workshop v naší domácím zázemí. Naše kuchyni, nevím, jestli znáte, jestli jste u nás byli, tak jsme otevření zhruba půl roku, vaříme tady 100% vegansky a je to víceméně taková česká kuchyně s různýma výstřelkama od asijské, mexické a podobně. Takže tímto bych vás i chtěla zároveň potom pozvat, představte se na oběd a můžeme začít. Začneme prvním výrobou párku, nebo wurstu, jak my to nazýváme. Postup je celkem jednoduchý. Hlavní surovina je pšeničný lepek, vypadá to v podstatě jako mouka, akorát je to takové tmavší. Jednoduše je to k dostání ve zdravých výživách. Základem je první smíchat všechny suroviny suché. Ještě se vrátím k tomu lepku. Je to vlastně pšeničná mouka, která je zbavená škrobu. Buď to se to dá vymývat přímo z mouky, anebo můžete si takhle, jak podotkla Jana, koupit přímo ve zdravé výživě a je to mnohem jednodušší. Takže my smícháme pšeniční lepek. Ty poměry toho koření je zhruba podle chuti, jak chcete, vůbec se toho nemusíte bát, je lepší tam toho mít víc, ale důležitý je poměr lepku a vody. Lepku je o tak zhruba jeden panák míň než té vody. Mělo by to být trošku tekutější, aby se s tím dalo líp pracovat. Je tam potom agar, který by to měl udržet. Takže smíchám pšeniční lepek. Pak tady dál mám sušený česnek, který je rozemletý na prášek. Je tady cibule sušená, která není nějak umixovaná. Jak natáhne ta cibule tu vlhkost, tak tam dělá pěknou strukturu. Je to trošku, jak kdybyste tam měli špek, nebo já nevím, jak to nazvat. Takže dám tam tohle. Je tam paprika uzená, sladká, mletá. Lahutkové droždí. Všechno to jsou zhruba tak dvě polévkové lžičky. Potom tam dáme agar. To jedno balení, myslím, má 4 gramy. A dáme tam sůl. Soli se vůbec nemusíme bát. A pepř. Jo, teď jsme si smíchali všechny sypké suroviny. A zalijeme to vodou. A olejem, tam je zhruba tak půl deci. A vymíchám hmotu. Asi to nejde úplně dobře vidět, ale ten lepek začne okamžitě pracovat a pěkně se to vymíchá do takové docela pevné konzistence. Já kolegyni poprosím o folii a ustřihnout mi folii, v které se to bude svazovat a potom následně i vařit. Směs si potom dám na tu folii a vytvaruju si váleček. Toto je přibližně asi ta nejpracnější a občas se to i špatně daří, aby se to dobře spojilo a vytvořil se vlastně jeden ten pás, který my potom zamotáme a rozdělíme šňůrkou. Takže zhruba takto se to na to naskládá, na tu folii, předělá se to přes hřbet a opatrně se to celé zamotá. Jo, je dobrý dbát na to, aby tam nevznikla žádná vzduchová bublina, aby to bylo pěkně takový kompaktní to těsto. Tak. I když je to ta nejpracnější část, tak sami vidíte, že to je úplně v pohodě. Tak, teď tady mám šňůrky, je to moje klasický provázek na potravinářské rovázek na pečení.
přičpatec si uděláme špekáčky. V podstatě je to na vás, jak si zvolíte velikosti. Když to být klidně velké, když chcete dělat třeba klobásu nebo něco menšího, když chcete dělat salám nebo špekáčky, potom když se to uvaří a jakoby už to máte hotové, tak úplně jednoduše si to můžete opéct jako klasický špekáček na ohni. Nebo ugrilovat s kořením, s marinádou. Je dobrý potom vaření, když vymete ty špekáčky z té folie, je třeba naložit ještě v oleji a v nějakém koření. To už potom čistě je na vás, můžete tam dát chili, čerstvý bylinky. No a nyní se to dá třeba na den do lednice odležet a potom dnu se to vaří třeba 40 minut až hodinu. Mm-hmm. A až poté po uvaření přecházíme buď rovnou přípravě k jídlu, že to jíme hotové třeba na chlebu jako běžný salám, nebo právě to ugrilujeme. Jo, takže což takhle je v podstatě celé. Vypadají špekáčky. Takže to je takhle. Špekáčky si necháme den odstát ideálně, v ideálním případě, potom je dáme vařit do vroucí vody, potom jsou připraveny k použití. Takže já odkládám tady špekáčky, potom máme hotové špekáčky ugrilované, tak můžete ochutnat. Jo, potom vám to nachystám. Uh-huh. Teď se budeme chystat slaninu. Máte někdo nějaký dotaz, třeba někdo vzadu, kdo neviděl? Nevadí, je to úplně obyčejná potravinářská folie. Tak jo. Tak a nyní přejdeme teda k té slanině. Hlavní surovinou je obyčejný rýžový papír, který si napočíme první ve vodě a potom ho nakrájíme a až potom ho dáme do marinády. Takže první ukážem jenom ten rýžový papír do vody. Samotná ta slanina se skládá z dvou plátků, které se dají na sebe, ale namočíme si každý zvlášť, takže jeden, druhý. Ty plátky dáme přesně přes sebe a necháme jich chvilinku odstát, aby ten rýžový papír změkl a dal se dobře krájet. Mezitím si připravíme marinádu, v které se bude ten rýžový papír namáčet a následně péct. Ta marináda je jako docela jednoduchá, smíchají se jenom 4 litry kvalitní sojové omáčky, 4 polévkové lžíce sojové omáčky, 4 lžíce lahutkového droždí, 4 lžíce agáve syrupu, 4 lžíce lahutkové uzené papriky a 4 lžíce oleje. Dá se tam špetka soli a pepře. Hlavní ingrediencí té slaniny je kouřové aroma, která se dá běžně sehnat přes e-shop nebo v nějakých obchodech. A tam stačí jako hodně málo, protože je aromatická a pak by to mohlo být hodně hořký. Jo, takže já si vymíchám takovou směs. Papír už mám tady nachystaný. Ten si nakrájím úplně libovolně na jakýkoliv. Kolegyně mi nakrájí, teď vzdám. Na jakýkoliv tvary je to na vás. Máme ozkoušený, že větší obdélníky, líp se s tím pracuje. Takhle mám ten rýžový papír, jo, je krásně měkký. Vymáchám to v marinádě a takhle to pokladu na ten papír, aby to vypadalo jako zkroucená slanina. Takhle postupuju. Furt ten papír je v té dvojvrstvě, protože kdyby tam byl jenom ten jeden, tak by to bylo moc měkké a často se stalo, že buď se to připeče, nebo se to protrhne, takže vždycky je lepší ta dvojvrstva. Mm-hmm. A už se to teda jenom marinuje a dá se to péct do trouby a
To je taky celé. Protože ten papír je tenký, tak ideální je to péct na 100, 150 stupňů, zhruba tak 15 minut. Čím díl to necháte, tak tím ta slanina je pak taková vypečenější a už je tvrdá. Takže je lepší to nechat méně. Je nachystaná slanina a takhle se to dá upéct do trouby, jak jsme říkali, na těch 150 stupňů. Udělanou slaninu máme taky dopředu, takže pak můžete ochutnat a vyzkoušet. Nyní se vrhneme na tofu. Na tofíčka. Se možná trošku vyměníme. Protože já budu tady používat panvičku. Do panvičky si nalijeme olej a necháme si spenit cibulku. Kostky nakrájenou. Potom tady máme klasické bílé tofu. To se vůbec nemusíme bát, normálně to rozdrobíme rukou. Jo, na takový kousek, no to pak vypadá trošku jako vajíčko, že to imituje to vajíčko. Je to teda lepší, než když se to dělá na struhadle. Toto je i takové, že to jakoby nabývá toho objemu. Tím struhadlem to vždycky tak spadne. Je to lepší konzistence, když je to takové nachystané. Každopádně jako v podstatě ty jednotlivé kroky toho receptu nejsou úplně pracné. Jako třeba i ta slanina je hotová i s pečením za půl hodiny. A tady to fíčka, to je hotové za 15 minut, akorát teda u toho párku, když potřebujeme, aby to den odstálo, tak si to uděláme den předem, ale i tak je to za pár minut hotové. Já bych ještě možná mezi tím, než se mi tady udělá cibulka a nadrobím to, tak trošku vysvětlila, proč jsme si vybrali tento recept. A tento recept jsme si vybrali, předpokládám, kvůli tomu, aby jsme ukázali, jak se vyrábí nestandardní veganské pokrmy. A navíc je to hrozně dobré, syté, v finále i levné. Hlavně si myslím, že to je i ukázka toho, že když představíte konvenčně se stravujícímu prostě člověkovi, že nejíte jenom prostě kořínky nebo nějaký výhonky, ale že vegansky se dá najíst jako dobře a chutná to. Jo, že spousta lidí přišlo na veganství kvůli etickým důvodům a prostě ta slanina a pizza a prostě všechny možné věci mu chutná. Občas prostě má chuť na to si to dát, tak to je ta příležitost. Tak, já už tady budu mít to tofu. Vidíte prostě vůbec... Ty tofíčka máme taky nachystaný, abyste ochutnali, všechno to máme nachystaný. Ještě než se osmaží cibulka, tak aby jsme vás tady nezdržovali tím, že budete čekat, než se to osmaží, tak já pro tu ukázku to urychlím a dám to rovnou tam. Jo, takhle to vysypu a restuje se to. Důležitou složkou těch tofíček je černá sůl. A můžeš říct? Jo, černá sůl obsahuje siřičitany a právě ty dodávají tu vůni těch klasických smradlavých vajíček. Já bych řekla, že spíš smrad než vůni. A jako je to i dost slané, jo? Takže vám to ten pokrm ochutí. Nicméně ne úplně každý to má rád a opravdu stačí, když se toho tam dá trošku, je to velice výrazné. Já myslím, že za chvíli cítíte. Reálné. Tak, dám tam trošku soli, protože samotný to tofu natural nemá v podstatě téměř žádnou chuť, takže to osolíme i normální obyčejnou solí a dáme tam i tu černou sůl. Ta černá sůl je hodně bohatá na minerály, takže i když smrdí, tak je docela zdravá. Teda nevoní.
Tak a už se tam přidá jenom kurkuma a lahůdkové droždí. Mm-hmm. Ta kurkuma tam je v podstatě jenom na barvu, aby to imitovalo ty vajíčka. A lahůdkové droždí dodá chuť. Zase je to všechno podle chuti, jak kdo má rád, jestli někdo má rád slanější nebo... Můžete si přidat čerstvé bylinky, třeba bazalka, úplně perfektní. No spíš. V podstatě, co má kdo rád, nebo tymián. Tak. Tak, tady se nám dělají tofíčka. A já bych možná už teda rovnou nachystala na ochutnávku. Si vyměníme. Nicméně ještě do klasické anglické snídaně navíc patří ještě restované rajčata a žampiony. To vám tady předvádět nebudeme, jednoduše narychlo se to orestuje na pánvi, tak tež můžete přidat třeba tymián, sůl, pepř a nic víc. Plus se k tomu ještě dává ogrilovaný toast. Takže to finální jídlo se skládá tady z těchto fíček, ze slaniny, z párku, z grilovaných rajčat, z šampionů a s toastem. Což více jak snídaně je spíš velký oběd. Tak jo. Myslím si, že to tady vyskládáme a můžete rovnou přijít sem a vždycky si na talířek nabrát od jednotlivých těch surovin, kolik budete chtít. Vám to tady připravím. Uh-huh. Jenom na ukázku, tady už jde dobře vidět, jak tyto fíčka jsou krásně žlutý. Nevím, jestli i cítíte tu sůl, ale přesně takhle to má vypadat. Jo, opravdu to imituje ty vajíčka míchaný. Tady máme nachystané žampiony. Žampiony jsou jenom rychle orestovaný na oleji, je tam přidaný tymián, pepř, sůl. Rajčata taktéž na olivovém oleji, pepř, sůl. Bylinky čerstvé tam jsou, tady je ten, co jsme vám ukazovali, ten wurst. A ještě poprosím o fazole. Ještě jedna část, na kterou jsme zapomněli, a to jsou kovbojské fazole. Uvařili jsme si klasické malé bílé fazole, které jsme potom přidali k osmažené cibulce a rajčatovému pyré. Opět jako tři suroviny, sůl, pepř a je to hotové. Hodně čili. A kdo chce, tak hodně čili, přesně tak. Jo. Takže tím pádem celé to jídlo je hotové, sami vidíte, že to není... nic náročného. Rádi bychom vás teda pozvali k malé degustaci, abyste vyzkoušeli, jak všechny ty jednotlivé ingredience chutnají, a když tak se to uvařili doma. Ještě bych chtěla podotknout, že konkrétně tofíčka jsou právě ve zmiňované kuchařce, jak říkal Jakub, tak tam přímo recept na ty tofíčka je, takže kdyby to někdo nestihnul, nezapamatoval si, tak kuchařky máme tady. Máte ještě někdo nějaký dotaz? Chcete se na něco zeptat? Ostatní recepty, některá část je i na veganských neřestech přímo na facebookových stránkách nebo na stránkách veganskeneřesti.cz. Konkrétně tam ta slanina, myslím, že tam je ta klobása a ty tofíčka jsou tam taky. Jo. On ten agar tam udělá jako kdyby takovou tu, on to spojí tím, že tam je trošku víc vody než toho lepku, tak on to spojí a jako kdyby stuhne a mělo by to mít jako pevnou konzistenci. A taky podporuje to držení toho tvaru vlastně. Mm-hmm. Agar mimochodem máme i tam v ochutnávkách ve veganské tlačence. Tam už je toho mnohem víc, aby tam byla jakoby ta... Drželo to ten tvár, no. Sulc. Sulc.
Plus někdy ho třeba využíváme, když děláme panakotu, jakože zase na sladké pokrmy. A nebo na želé, na dorty. Jo. Akorát třeba jsme se docela naběhli, že co značka, co jiná značka, tak ten agar jinak funguje. Jo? Že třeba u té tlačenky jsme zjistili, že tam toho musíme dát mnohem míň, než třeba u agaru, který máme oskoušený jako předtím. No? Takže je to o tom to zkoušet, testovat. Spíš víc, než míň tam toho dát. Bych se chtěla zeptat, jak potom reagujete s vámi, jestli jste zkoušeli udělat třeba na pečo, jak je to třeba v pasádě, jak se to potom rozvine, nebo jestli se to spíš rozblentá. No, ono to jako drží ten tvar, právě že to zůstává a je to, když se to peče díl, tak je to i třeba gumové, ale my jsme to dávali do burgeru zatím v jednom receptu plus do polívky jako ozdoba, třeba do hrachovky, do takových těch krémových. Ale no spíš jako na ozdobu. V podstatě jakkoliv. Myslím si, že by to šlo i na tu pizzu. Ale asi bych to tam dala, jakoby, že si zvlášť upeču tu slaninu a pak to tam dám třeba na 5 minut zapéct, aby se tam nedával ten syrový rýžový papír. Tak děkujeme. Ještě někdo? Nějaký dotaz? Když máte všichni hlad, že? Tak jo, tak dá servírovat. Můžete přijít ochutnat, já zajdu jenom ještě pro příbory. Jo, takže příbory tady máme a já vám děkuji za pozornost a doufám, že si nějaký z receptů zkoušíte. Díky. Děkuji.